Moja. Udělej moja. Moja. Udělej moja. Moja. Udělej. Neutíkej. Vicky? Udělej moja Sašence. Moja. Pojď sem. Nahráváš, jo? Jo. To bude Oscarový snímek. Utíkat. Nebo utěk do neznáma. Do neznáma. Už brzy ve vašich kinech. Takový prostor, stromy. Zahada Komenského sadu. Kuku. Sasi. Pani. Sašenko. Terminátor. Dvě terminátory. Dva terminátorky. Viktorko. Kde je? Ona si to obešla, Ludra. Jo? No tak víš. Pojď jdeme papaku. Vicky, pojď udělat Sašence moja, pojď. Vicky, pojď udělej Sašence moja, rychle. A Sasi, pojď si zpátky. Sašenko, Sasi, udělej Viktorce moja. Tak a šťastně skončil tento film. Moja. To aj, víš? Konec. Pomalu, pozor.